Co je na ní veselého? Jejda. Sakra! Její prach mě šimrá v nose. Jako nezbedný pták nebo z papíru drak se dál nesem po nebi vdál. My letíme si nad hory lesy, se vdál nesem po nebi vdál. Nesem v oblacích a hop ruce mávací. Jo, i Zita ví, kdy je správný ten čas, se dát letem po nebi vdál. Však nemějte strach, je to jen bílý prach, co nás nese po nebi dál. U medvědích medúz já lítám. Cítím se tak trochu jako ryba na suchu. Taky páchneš jak hnůj. Já, co? Promiň. Vyrobilo Studio Virtuál v roce 2011.